dlužím mnoha lidem omluvu. Události v New Yorku vše změnily. Něco zažijete a pak konec. Nemůžu spát. Mám hrozný sny. Popravdě jde po mně aspoň 100 lidí. Chci ochránit to jediný, bez čeho nemůžu žít. V roce 2013. Ženy, děti, ovce. Pro některé lidi jsem terorista. Ale já se považuji za učitel. Lekce číslo 1. Hrdinové žádní neexistují. Iron Man 3. Již brzy.